To bude peklo, tohle. Budeme naštěvat. Vůbec nevím, do čeho jdeme. Takže půl pátá, vycházíme. Co na půl hodiny. Kopec číslo jedna a moje pocity. Tohle nikdy nemůžu ujít celý. Kopec číslo dva, zatím úplně na pohodu. Tak jak to zatím jde? Je to báječné. Bude asi hůř. Tak 26. kilák. A zatím je to Lambarda. Jdeme dál. Slavnosti vyšpali na Lisou asi nějakých 9 hodin. Teď už to bude na kopce. Další kopec za mnou, 62 kiláků v nohách, nohy šlapou hezky, takže asi to dneska dojdu.
jenom lehký otlaky, ale to se nějak zvládne. Tak, šplhám zase na další kopec a už mi to vůbec nechutná. Dneska už jenom pěšky, nějak to dojít. Tak jsem na 95. a cítím se zase fajn, zvláštní. Kilaku za mnou nemůžu hodit. Ještě 3. Tak když už jsem nenatáčel tu konečnou agonii, poslední seběh a doběhnutí do cíle, tak to zakončím aspoň takhle a ukážu, jak se pohybuju po bytě. V podstatě stehna a lítka neví, že jsem něco běžel, ale co se týče chodidel od kotníku dolů, tak je to fakt vážně neskutečně špatný. Mám je napuchlý, mám tam fakt velký mozoly, fakt veliký mozoly. A jeden kotník asi pozrknutý. A v takovémhle stavu chodidel jsem šel asi 40 kiláků. Původní ambice dát to po 20 hodin se změnila na toto vůbec dojít, jelikož možnost, že bych to vzdal, vůbec neexistovala, pokud bych nepadl vyloženě na zem. Vypadalo to, že už, nebo myslel jsem si, že už tohle nikdy znovu absolvovat nebudu, ale ta emoce byla tak silná a vlastně je neděle po, já teda jdu do koupelny, nebo se o to pokouším. Ta emoce byla tak silná a ty emoce se pořád vyplavují dál. A možná se tam za rok uvidíme znovu. Čau.